vybukáš tampony, že pomáží. Romanové, no a určitě se vám došlo motovatel Midlandu, jste jich sledovali do odchodu. Hai, dar nu noi parchează. To vše pod vedením vedoucí a choreografky Petry Pokorné. Tentokrát jsou slečny zase v bílo-zeleném, Petra je v bílo-žlutém, další. No, slečny jsou připravené, hudba je také připravená, takže taneční skupina Vergilio. Ai mai țopăit de data asta, că nu s-a văzut prea bine. Asta a fost chiar perfect. Eventul ăsta mă întoarce.